Dobrý den, dámy a pánové. Dnes vám představím bakalovou neziskovku, která se jmenuje Aspen Institut a ve které je například Hamáček, Bradáčová, Maláčová, Vojtěch, Plaga. Kdo je Zdeněk Bakala? Bakala je zloděj a podvodník, prohlásil prezident Zeman. Podle Forbesu je Zdeněk Bakala 12. nejbohatší Čech s majetkem v hodnotě 18 miliard korun. Zdeněk Bakala je český podnikatel a investor. Věnuje nebo věnoval se řadě obchodních činností od těžebního průmyslu přes bytové hospodářství a média po energetiku. Od roku 2008 vlastní většinový podíl firmy Economia, která vydává například deník Hospodářské noviny, týdeník Respekt a Ekonom, a spravuje portály iHned.cz, Aktuálně.cz, Centrum.cz a Atlas.cz. Podle časopisu Forbes je 12. nejbohatším Čechem s majetkem 18 miliard korun. Zdeněk Bakala figuruje v řadě kauz a policie jej podezřívá ze spáchání několika trestných činů, porušení povinností při správě cizího majetku, zneužití informací a postavení v obchodním styku a způsobení úpadku. Bakala v roce 1994 založil investiční společnost Patria Finance, stal se jedním z 18 členů burzovní komory Burzy cenných papírů Praha akciová společnost a předsedou výboru pro přípravu opčních a termínových kontraktů. V roce 2004 byl jedním ze zakladatelů skupiny Bakala Crossroads. V dubnu 2003 se stal předsedou představenstva společnosti Charles Capital, kterou vlastnila společnost Charles Investment Partners, registrovaná na Kajmanských ostrovech. Dne 31. května 2004 uzavřela společnost Charles Capital smlouvu na koupi akcí skupiny Carbon Invest, ovládající mimo jiné Ostravsko-Karvinské doly a Českomoravské doly. Získal tak také 45 000 bytů, které byly následně vloženy do společnosti RPG Byty a které veřejně slíbil prodat nájemníkům. K prodeji bytů nájemníkům však dosud nedošlo. 6. srpna 2015 koupila celou společnost RPG Byty zahraniční firma Round Hill Capital, která ji začátkem roku 2017 přejmenovala na Residomo. Nespokojení obyvatelé opakovaně avšak dosud marně poukazovali na to, že se Bakala zavázal 5 let nepřevést byty na žádnou třetí osobu a v médiích rovněž slíbil, že je za sníženou cenu nabídne k odkoupení nájemníkům. Jde o státní byty, bylo jich tenkrát 48 tisíc, s nimiž OKD mohlo hospodařit. Přesto byly zahrnuty do privatizovaného majetku a aby to tak moc neřvalo, tak se přejmenovali na byty služební. Obrovský podvod, obrovská lež. Nikdy o služební byty nešlo. Z jedné vody na čisto byly do privatizace spláchnuty i dceřiné společnosti OKD, jako například VOKD, dále všechna rekreační zařízení pro horníky, hotely, například ve Vysokých Tatrách, tisíce hektarů pozemků, které zcela jistě s těžbou nesouvisely. Prostě pro kupujícího jakýsi bonus. Komise k OKD chce dát stíhat dlouhého Bakalu i Pokorného, avšak Bakala žijící ve Švýcarsku se odmítá ke komisi dostavit. Sněmovní vyšetřovací komise k OKD podá na závěr svého dvouletého působení řadu trestních oznámení. Budou směřovat na několik bývalých ministrů, včetně expremiéra Bohuslava Sobotky, či někdejšího ministra hospodářství za ODA z 90. let a současného šéfa Hospodářské komory České republiky Vladimíra Dlouhého. Vladimír Dlouhý je rovněž členem Aspen Institute. A jak je to s lidmi z Aspen Institute, se dozvíte teď. Nevím, zda vám něco říká pojem think tank neziskovka Aspen Institute Central Europe Praha, respektive její mateřská NGO Aspen Institute USA a jejich činnost v České republice, potažmo i v celé střední Evropě či jinde ve světě. Aspen Institute v naší zemi založila Madeleine Albrightová s Bakalou v roce 2012. Tato společnost vznikla za údajně nezištného přispění hraběte Schwarzenberga a je docela slušně profinancovaná mimo jiné Bakalou, ale též Rockefellery, Rothschildy, Carnegie Corporation, Fordovou nadací, Bezosem, Bank of America, Bill a Melinda Gates Foundation, Open Society Foundation, no celkem asi 60 velkými převážně americkými nadacemi.
Aspen Institut ale především oplývá řadou významných členů osobností z našeho politického, společenského a kulturního života. Když se podívám na účel a cíle této rádoby bohulibé společnosti, zůstává mi rozum stát nad tím, kdo všechno a jakým způsobem může být ochoten nechat se patřičným způsobem dobrovolně usměrňovat, organizovat, utvářet. Jak cíle nadace uvádějí, organizují vůdčí osobnosti politiky, státní správy, podnikatelského a akademického prostředí, které chtějí přispět k rozvoji otevřené společnosti a demonstrovat svou účastí její hodnoty, myšleno neoliberální hodnoty. Našlo by se asi i pár trefnějších izmů, ale ty si jistě doplníte sami. Ať už ona společnost jakkoliv spadá do sféry našich spojenců či nikoli, nechat si za peníze formovat svůj světonázor, natož si de facto nechat předepisovat, kdy, kde, jak a co budu povídat, se mi jeví v případě významných umělců, vědců či průmyslníků za přinejmenším nevkusné, v případě pedagogických pracovníků za zcela jistě nevhodné, v případě novinářů, žurnalistů pak za nestoudné či zavrženíhodné, a v případě politiků či úředníků státní správy za doslova nehoráznou až trestuhodnou drzost. Což pak stanovy či etické kodexy politických stran a parlamentu, senátu či jiných důležitých státních institucí podobnou veřejnou angažovanost povolují zcela bez omezení? Nevidím jediný rozumný důvod, proč se mají producírovat lidé jako například předseda politické strany a ministr vnitra Hamáček, pražská vrchní státní zástupkyně Bradáčová, soudce Nejvyššího správního soudu Šimka, předseda správní rady agentury pro veřejné mínění Hartl, nebo třeba reportéři veřejnoprávních médií Etzler a Vizina v nějakém spolku, který byl zřízen vládou jiné země a je pod přímým finančním vlivem bohatých kruhů z Čech, jakož i své mateřské mocnosti. Cca 200 především českých osobností plus pár slovenských, předsedy či vysoce postavené členy většiny politických stran českého parlamentu, představitelé neziskovek, novináře snad všech největších deníků, církve, hodnostáře univerzit, ředitele velkých firm, bankovního sektoru, pojišťovnictví, vyhlasné umělce, sportovce, vědce. Prostě všichni tito úctihodní členové se účastní pravidelných výročních konferencí Aspenu, které jim ochotně moderují redaktoři veřejnoprávní televize a rozhlasu a prezentují, co pak nového se jako spořádaná dítka ve své škole za ten rok naučili. Nevím, co na to říkáte vy, ale mně to připadá natolik nechutné, že jsem se rozhodl ta jména veřejně dostupná na uvedených zdrojích vám teď ukázat. Politici a státní správa. Jan Hamáček, ministr vnitra, předseda ČSSD. Jana Maláčová, ministryně práce a sociálních věcí ČSSD. Jakub Landovský, náměstek ministra obrany ČSSD, nově velvyslanec při NATO. Adam Vojtěch, ministr zdravotnictví, ANO. Dita Charanzová, česká diplomatka, od července roku 2014 je poslankyní Evropského parlamentu za ANO. Martina Dlabajová, poslankyně Evropského parlamentu, ANO. Jan Lipavský, místopředseda výboru pro obranu PSPČR Piráti. Vladimír Dlouhý, prezident Hospodářské komory České republiky. Cyril Svoboda, dříve ministr vnitra, zahraničí, předseda KDU-ČSL, dnes poradce Andreje Babiše. Vít Masare, člen předsednictva strany zelených. Martin Bursík, strana zelených. Petr Ducháček, starosta Drnovic. Markéta Pekárová Adamová, místopředsedkyně TOP 09. Vít Rakušan, předseda STAN. Jan Farský, místopředseda STAN. Vladimír Dzurilla, vládní zmocněnec pro IT a digitalizaci předsedy vlády České republiky. Václav Bartuška, zvláštní zmocněnec pro energetickou bezpečnost Ministerstva zahraničních věcí. Pavel Fischer, velvyslanec ve Francii. Aleš Chmelař, náměstek ministra zahraničních věcí České republiky, ČSSD. Mojmír Hampl, viceguvernér České národní banky. Jan Havránek, poradce v kabinetu generálního tajemníka NATO.
Petr Pithart, politik, politolog a esejista, signatář Charty 77. Vladimír Špidla, český politik, od července 2002 do června 2004 byl premiérem České republiky. Novináři. Roman Joch, politik, publicista, politický komentátor. Tomáš Nýdr, iDNES.cz. Petr Holub, politický zpravodaj, aktuálně.cz. Adam Černý, Hospodářské noviny, Ekonomia, Bakala, předsedou syndikátů novinářů České republiky. Jiří Pehe, ředitel New York University Prague, komentátor Českého rozhlasu. Pavel Kalouš, redaktor časopisu Forbes. Ondřej Kundra, od roku 1999 spolupracuje s časopisem Respekt. Emma Smetana, moderátorka DVTV, dříve Nova, dcera Moniky Pajerové. Lenka Bradáčová, pražská vrchní státní zástupkyně. Karel Šimka, soudce Nejvyššího správního soudu. Robert Plaga, ministr školství, mládeže a tělovýchovy České republiky. A mnoho dalších, Mikuláš Dzurinda, generál Petr Pavel, Tomáš Etzler, Karel Havlíček, Jan Pirk, Jan Hartl, Pavel P. Novotný, Jiří Mádl, zakladatelka Madeleine Albrightová, člen rady Michal Žantovský. Takže teď už víte, že v každé politické straně je někdo nastrčený. Politické strany mezi sebou ve skutečnosti nebojují, jen předvádí ohromné politické divadlo pro občany, voliče. Vláda nejedná v zájmu obyvatel České republiky, ale v zájmu Evropské unie, obřích korporací a podnikatelů, miliardářů a filantropů. Lidé jsou manipulováni mainstreamovými médii, neziskovkami a manipulativními weby, které tito podnikatelé vlastní. Lidé žijou v jejich iluzi a já se obávám, že Bakala nikdy nebude dohnán k zodpovědnosti.